Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás zase s radostí vítám u dalšího online rozhovoru z pohodlí našich domovů. A dnešním hostem je Gabriela Míková, která je lektorkou ve škole Intuice. Gabi, vítej. Ahoj, zdravím všechny diváky. Řekla jsem to správně, ty jsi... Moc rádi. Ty jsi nejen lektorkou, ale ty jsi i zakladatelkou školy Intuice v České republice, je to tak? Ano, spoluzakladatelkou a ještě s mým manželem, aby jsme ho neopomenuli, protože on je tak vidět vzadu, ale drží celý ten systém, aby fungoval. Takže je potřeba říci, že ano, spoluzakladatelka je s manželem. Manžela moc zdravíme a chtěla bych si na úvod divákům tak jako stručně říci, kdo jsi a jak jsi se k té škole Intuice dostala, protože tvůj příběh je takový velmi pestrý. No, já bych asi začala možná úplně jenom školou Intuice a vlastně celkově k té filozofii tohoto mimosmyslového vnímání jsem se dostala úplně intuitivně. To znamená, ono se mě to našlo úplně samo a protože už jsem tak nějak dlouhou dobu byla schopná vnímat nějaký synchronicity, i když jsem nevěděla, že jsou to oni, tak vždycky, když ke mně něco přišlo, tak jsem to vnímala. Vnímala jsem to ve svém břiše, a na to jsem vždycky reagovala a vždycky jsem se sunula tam, kde jsem jako kdyby slyšela nějaké volání. No a takhle ke mně přišla i škola Intuice. Nejdříve to začalo tím, že jsem si zhlédla takové video tříminutový Jardy Duška, kdy děti viděly v maskách a já jsem si říkala, Ježíš Maria, co to je? A teď jsem slyšela to obrovské volání, takže jsem hledala informace, dostala jsem se potom k systému Noé Esperona, což je taková mexická metoda otevírání mimosmyslového vnímání u dětí a propojená ještě s takovou terapií, jakoby rodinou. A to mě potom dál neslo na Slovensko, protože my ještě na Slovensku budujeme nebo máme už 16 let společnost a tam jsem se přes zase kolegyňku, která tam byla, dozvěděla o škole Intuice, která zase za mnou přišla jakoby náhodně, že? Prostě jsme se zrovna my dvě setkali, začali jsme si povídat a ona mi řekla o škole Intuice na Slovensku. No a tak jsem pozorovala Lubku Madudovou, která tento projekt založila na Slovensku, poté jsem se s ní spojila po asi půl roce, kdy jsem ji tak nějak sledovala, protože mě to tam nechtělo úplně ego pustit, jako co si o mě bude myslet a tak dále. Nakonec jsem to překonala, spojili jsme se, setkali jsme se a dohodli jsme se na spolupráci, takže jsme si odkoupili od ní licenci a začali jsme to praktikovat vlastně tady v České republice. A tím jsme začali, to se psal 2021, asi 2021 nebo 22, jsem teďko z toho úplně zmatená, protože ten čas mě úplně splývá dohromady. Teďko teprve budeme otevírat třetí rok, no, v září, třetí ročníky, protože první ročníky byly jenom tři v republice, minulý rok v září jsme otevírali 13 a teďko budeme otevírat už 30 kurzů vlastně po celé republice, takže se to opravdu šíří, se to velmi rychle, skládá se to hodně samo, přichází ty informace, co máme dělat, jak máme dělat, opravdu tady využíváme to vyšší vedení a posloucháme, co přichází, jaký informace, co kdo říká a to vlastně nám potom pomáhá to celé skládat. A tam, kde narazíme, tak víme, že to není ono, nebo tam, kde nemáme dobrý pocity, tak víme taky, že to není ono a vlastně to tím pádem takhle krásně se skládá jako pucle. Takže to je tak asi takový začátek, jak my jsme se ke škole Intuice dostali. Diváci si možná pokládají otázku škola Intuice, proč škola Intuice, každý máme v sobě vrozenou, ale není to nikdy jednoduché se k ní dostat, že? Mně si i spousta lidí myslí, že ona intuici třeba vůbec nemá. Jo, to obzvlášť muži trpí tímto přesvědčením, že oni nemají žádnou intuici. Takže to tak jako zahodí, ale vlastně my všichni opravdu máme tu intuici, máme to napojení. Akorát je to o tom, že muži se pohybují více v té naší levé hemisféře, která je napojená na hmotu a tím pádem méně slyší tou pravou stranou, kudy nám ta intuice pomáhá přicházet. Takže muži, ne, máte ji taky a dá se to rozvíjet krásně. Pro koho všeho je škola Intuice určená? Pro děti, dospělé, muže, ženy? No, začalo se u dětí zhruba od těch 7 let. Ty děti to zajímá tak do těch 11-12 let, pak začíná, jak jdou víc do té puberty, tak tam už je pak zajímá něco jiného. Pak jsme to rozvinuli, že děláme kurzy pro rodiče s dětmi, protože vidíme, že
ty děti tomu rozumí pěkně, hezky to nasajou, ale pak přijdou domů do toho starého systému a vlastně to všechno funguje stejným způsobem. Proto jsme do těch kurzů přizvali i rodiče, který si to vlastně s dětma užívají. A je to krásný v tom, že oni tráví společný čas, protože my se scházíme ve škole intuice celoročně, jednou měsíčně na 2,5 hodiny, a oni tráví čas opravdu jenom s tím dítětem na těch hrách, který má nějaký přesah, který nám pomáhají dostat se do pravý hemisféry a pomáhají nám proniknout do toho vnímání. A s tím, a vlastně to dělají tady na těch hodinách. No a začali jsme mít poptávku i od dospělých, takže letos poprvé v 6 městech otevíráme i pro dospělí kurzy celoroční. A je to zase o tom, že se scházíme, je tam ten podobný program jako pro ty děti, protože on je hravej a důležitý je dostávat se právě do té hravosti, jo? Protože my jsme se o tamtoť úplně odpojili, všechno bereme hrozně vážně, hrozně to prožíváme, jakýkoliv problém je pro nás konec světa a pro to dítě ne, když si všimneme, že ono vlastně nic neřeší. A je to o tom se dostávat zase do toho, že toho nic moc neřešíme, že si hrajeme a že jsme vlastně v pohodě, meditujeme, pouštíme si hezkou harmonickou hudbu a do toho s různýma tématama, protože my máme každý měsíc jiné téma, tak si tam pěkně hrajeme na to daný téma, aby jsme si to zvědomovali. Takže škola intuice není jenom o hraní, ale je to i o zvědomování. My každou tu lekci máme vždycky nějakým způsobem tematicky danou a já to vždycky nazývám jako uvědomění. Je to uvědomění. Například to, že máme mozek, který má 2 hemisféry a že je potřeba je propojovat, aby nám dobře pracovali. Jakým způsobem funguje ta naše levá hemisféra, jakým způsobem funguje pravá, abychom mohli být v rovnováze. Protože víme, že cokoliv se dostane do nerovnováhy, tak se nám to hroutí a padá. A vždycky nám v tom životě budou přicházet situace, kdy to bude chtít se dorovnat. Jo? To znamená, že pokud budeme hodně v té levý, tak se pak zase nám stane to, že se nám něco stane, aby nás to zastavilo a posunulo nás to zase někam jinam. Já myslím, že se to teď hodně děje a že spoustu lidí zažívá různé transformační přechody. Já jsem si ho prožívala teď 2 měsíce poslední a bylo to taky zajímavé. Takže o tom je ten náš mozek, o tom si povídáme, ukazujeme si, jakým způsobem můžeme propojovat hemisféry hodně přes prstové cvičení nebo nějaké jiné cviky. A hodně nám potom v propojování hemisfér pomáhá práce v masce, cokoliv dělat v masce se zakrytýma očima. Takže to asi tak, nevím, jestli jsem zodpověděla všechno. Gabi, ukázala by si nám nějaké praktické ukázky, buď materiály, nebo nějaké cvičení, aby jsme se mohli ještě víc představit, o co jde a jakým způsobem s tím pracujete. My cvičíme třeba úplně jednoduše nějaký prstový cvičení, sluníčko, slimáček a jedeme takto, jo? A po každý máme jiný, takže můžeme si to společně vyzkoušet. Kdy každou rukou děláme něco jiného na každý hodině. Vždycky, pardon, teď jsem se zamyslela na to, takže můžeme takhle zkoušet. A na každý hodině děláme jiný prstový cvičení, nebo cvičíme hodně s kartičkami. Máme takové kartičky, to vlastně od nás účastníci dostávají. Různé barevné čísla, tvary, i úplně prázdné. A s tím hrajeme různé intuitivní hry. Pexesa, nebo vezmu takhle třeba 2 kartičky, červenou a žlutou. Tak, a jednu z toho si vytáhnu. Tak, a dám si ji takhle před sebe, dám si ji mezi dlaně, podívejte. A vy si můžete teďko navnímat, jakou barvu tam držím, jestli je žlutá nebo červená. Tak, už by vám to mohlo přijít. Měla tam žlutá. A hrajeme takovéhle různé hry. Máme jich spoustu těch her, nebo máme různé překážkové dráhy a tak dále. Ale můžu vám třeba i popsat, o čem jsou vlastně ty jednotlivé lekce. Protože tím, že se scházíme jednou za měsíc, tak máme i takovéhle diářky. Každý účastník od nás dostává diářek a v tom má popsanou každou jednotlivou hodinu i s různýma cvičeníma, které můžou dělat doma. Na prvním setkání se povídáme o mozku, jak už jsem vám říkala, nebo právě o propojování hemisfér. V druhé lekci zase otevíráme vidění skrze tuto masku.
dětem. Takže další potenciál, který v sobě nosíme, protože škola intuice je o otevírání našeho potenciálu. A ve třetí hodině spojujeme vlastně naši intuici a naše vnímání. A právě si povídáme o tom, jak je rozdíl mezi vnímáním, jak k nám třeba promluvá i ego, jak nám promluvá rozum, aby jsme dokázali si více navnímat, kdo to k nám hovoří. A právě, že skrze hry přes takovéhle kartičky se to dá dobře navnímat. A když se víc ponoříme do sebe a použijeme k tomu i brýle, zatemníme si oči, tak dokážeme mnohem lépe vnímat, jak k nám hovoří naše tělo, nebo jak k nám to přichází, jako obrazy, slova, nebo jako pocity. Takže hledáme i nějakou tu svoji cestu, jak k nám něco, co potřebujeme, aby k nám přišla nějaká informace, jak to s náma pracuje. A vlastně se noříme do sebe. Další lekce potom je, že tuto intuici propojujeme s chutěma. Takže hledáme pod kelímkama různé chutě, tak to je velmi zábavné, protože pak si to můžeme sníst. Na další lekci si zase povídáme o auře, vlastně o našem biopoli, proč ho máme, že ho máme, nějaké takové základy o energiích a o tom, že existují nějaké čakry. Je to všechno dělané hodně jednoduše a povrchově, protože tam jsou děti a oni nemůžou být zahaleny teorií. Pak máme další lekce, setkání a uvědomění, kde si povídáme o dálkovém nazírání, že máme možnost se vlastně propojovat dálkově na nějaké předměty. Takže se díváme na to třeba, co je v obálce, nebo jaký předmět leží v krabičce. Napojujeme se na předměty, aby jsme je mohli různě hledat v místnosti, což já docela hodně používám. A mně se zobrazuje pak, kde leží, jaká tam je atmosféra a už ke mně přichází potom pocity, kde ztracený předměty. A takže to využíváme hodně na ztracený předměty. Pak tam máme lekce na emoce, protože to je velmi důležitý orientovat se v našich emocích, jak je zpracovávat, jak s nima pracovat a hlavně si je uvědomovat. A i dospěláci, hlavně si myslím, že dospěláci v tomhle jsem teďko se orientují a prostě si říkáme, jakým způsobem je můžeme navnímávat, jak se v nich zastavovat a jak pracovat se svýma reakcemi i vůči dětem, okolí a tak. Takže je tam taky spoustu různých aha momentů pro rodiče i pro děti. Potom máme lekci na telepatii, takže si posíláme telepaticky myšlenky, tak to je taková stranda. No, pak tam máme práci s vodou a tvorbu reality. No a pak to máme takový opakovací, takže si děláme takový různý hry. No a do toho všeho dáváme vždycky prstový cvičení, meditace, prostě sklidňujeme mysl, dáváme tam práci v masce, práci potom s viděním, někdo vidí více, někdo méně, takže to upravujeme a vkládáme do toho různé hry. A takhle to je vlastně po celý rok, aby jsme se setkávali. A na konci roku už je krásně, a to už je vidět od půlky, tvoříme takovou pěknou partičku už lidí se stejným zaměřením. Gabi, co se děje v momentě, v případě, kdy máme předimenzovanou intuici a nepoužíváme tolik rozum? Je tam nějaké úskalí, nějaké nebezpečí? Jako opačně, jo? Protože teď hodně používáme rozum a málo intuici. A když budeme hodně v pravý hemisféře, no, tak to je samozřejmě taky úskalí, protože my potřebujeme být v rovnováze. Takže pak vlastně hodně lítáme. Máme sice spoustu nápadů, jsme hrozně kreativní, ale vlastně se jako kdyby nemůžeme hnout z místa a nemůžeme to realizovat. Ta naše druhá levá hemisféra nám pomáhá to celý realizovat, naplánovat, dát to dohromady, tak, aby to fungovalo. Jo? Takže není to o tom, že potřebujeme být jistý pravý, ale my potřebujeme být v rovnováze. A vlastně pomáháme dostat se do té rovnováhy, protože my jsme opravdu hodně v té levé hemisféře, vlastně už od školy, kdy k tomu jsme programovaní, tak se tady nacházíme a proto se dostáváme do té pravý, abychom se dostávali do rovnováhy. Ale mám to takhle i doma, protože jedna dcera je hodně levohemisférní a druhá pravohemisférní, takže tam krásně můžu pozorovat ty rozdíly a ta pravá hemisféra taky, to není žádná procházka růžovým sadem, když opravdu jenom si tak jako lítáme a nemůžeme nic zrealizovat, protože ten rozum nám prostě nepomáhá. Ta racionalita. To potřebujeme taky. Hmm.
Máš nějaký tip pro tento typ lidí, kteří mají spíš ten opačný problém? Zase i to, že si vezmou ty brýle, budou pracovat s brýlema, i když budou hrát tyto intuitivní hry, všechno je stejně, je, jakoby tvoří tu rovnováhu, jo? Je to krásný, na tom je to vidět, když dělám individuální lekce podle Noé Esperona a pracuji s dětma, které jdou jakoby do hlubších meditací, děláme tam takový i očišťující víry, tak ať je dítě v pravý hodně nebo v levý, tak ono se dostává do rovnováhy, protože ta práce s mimosmyslovým vnímáním nás dostává právě do té rovnováhy. Takže můžu i zase nasadí si masku a může třeba jenom chodit nebo vnímat nebo sahat na něco nebo poslouchat meditační hudbu, i tak to dostává více do té rovnováhy. A pokud je nějaké třeba dítě, které je hodně opravdu v té pravé hemisféře, tak je skvělý s ním třeba dělat nějaký plán, takže si napsat na papír, co to dítě chce zrealizovat a vlastně pracovat s ním vizuálně. Krásný k tomu jsou třeba myšlenkové mapy, jestli znáte, protože to pracuje jednak s vizualizací a druhá vlastně i s racionalitou, protože zapisujeme, plánujeme a ono se nám to tam nádherně propojuje. Takže skrze různé plány můžeme pomáhat takhle dětem, anebo s nějakou jakoukoliv realizací úplně čehokoliv i malýho, tak jim pomáhat, jakým způsobem to udělat, naplánovat, napsat, udělat a zrealizovat, aby viděli, jakým způsobem se to dělá, protože oni se to vlastně musí je naučit hodně. Gabinko, myslíš si, že by nějaké cviky mohly pomoci i dětem normálně v základních školách? Nebo myslíš si, že se tam praktikují nějaké takovéhle propojovací harmonizující cviky? No, já znám hodně učitelů, průvodců v alternativních školách a tam to dělají. V základních školách tam na to podle mě není prostor, protože jsou jasně daný osnovy, ty se musí plnit v jasně daným čase, přesně, a toto tam v plánu není, takže tohle se tam asi pravděpodobně neděje, jedině v případě nějakého osvícenějšího učitele, když to takhle řeknu, který se dětem věnuje ještě nějakým jiným způsobem. Ale v klasickém školství asi ne. Jaké jsou potom benefity opravdu i v klasické výuce podle osnov, když máme propojené hemisféry? Chápeme potom rychleji, reagujeme potom třeba bystřeji, nebo co se vlastně potom děje, když se propojí a zharmonizují hemisféry? No, totiž funguje mnohem rychlejší komunikace mezi pravou a levou hemisférou. My si to můžeme představit jako, že mezi těma dvěma hemisférama je tady takový most a my čím víc trénujeme ten mozek, tak tím víc nám vlastně jakoby ten most mezi nima líp komunikuje. Můžeme si to představit jako nějaký kabel nebo trubičku, která se zvětšuje. Potom nám všechno rychleji dochází a dokážeme lépe vnímat, já bych to řekla i takhle, dokážeme se mnohem líp napojit na informační kvantový pole a dokážeme přijímat více informací, které nám právě přichází z tohoto pole. Posiluje se nám jako kdyby taková antenka tady, která nám pomáhá potom přijímat větší množství informací. Jinak dá se to trénovat i jako jednoduchýma způsobama. Třeba pro diváky, když budete doma vařit, tak míchejte levou rukou, jo? Čistěte si zuby levou rukou, jeste polívku levou rukou. Je to o tom, že vlastně trénujete, protože když si vezmete, tak my tu pravou stranu máme úplně přetíženou a pravá strana, levá hemisféra, což se ví, řídí pravou stranu těla. Pravá řídí levou. Takže my, když začneme dělat více věcí levou rukou, opačnou, nebo oběma rukama a každou něco jiného, tak začneme propojovat, tento most se nám začne zvyšovat, zvětšovat, bude širší a bude lépe komunikovat potom s tím kvantovým polem. Takže je to jeden z možností. Ale já teda dneska, když už se setkávám, občas se setkám právě s tím, že, já nevím, je paní, která funguje úplně normálně, třeba pracuje víc, než by měla, ale prostě žije hodně levý hemisférově a najednou v noci třeba upadne
spadne z postele a ráno se probudí a probudí se do úplně nového světa, tak ona třeba někdy to nepropojovala, ale najednou se do toho probouzí, což se stává teďko často, hodně to slyším, že se lidem otvírají úplně samovolně, je ten vlastně ten jejich potenciál, intuice a přichází to, aniž by něco trénovali. Jo. Takže, ale je to tak prokázaný, nebo i Tesla o tom mluvil, že, nebo o Teslovi se to říkalo, že on vlastně byl levák a tím, jak byl, nebo je svět nastavený hodně na praváky, tak on spoustu věcí dělal pravou rukou a tím vlastně i posiloval svoje obě hemisféry. Takže takto se to říká, ale máme i účastnice, který to velice baví a dělají všechny možné věci tak, aby propojovali ty hemisféry a sami říkají, že cítí velký pokroky. Co se stalo? Čím jsme vlastně zapomněli se napojovat na svoji intuici? Nějaké programy, o kterých tady často hovoříme, nebo co nám to tam, co nás odděluje od intuice? No, jsou to právě ty programy, absolutně jsou to vlastně jenom ty programy, tak jak je ten svět teďko naprogramovaný a jak my programujeme děti a nedáváme jim vlastně prostor pro to, aby vyjadřovali nějaké své pocity. Protože děti, jak víme, se rodí takový jako čistší. Oni mají sice nějaký programy v sobě, které už si nesou geneticky nebo historicky nebo z nějakých jiných životů, ale víceméně jsou takový jako čistý. No a jsou tady připravený proto, aby byli programovaní. No a pak je otázka, čím je programujeme. A pokud se my sami neprobudíme do nějakých jiných programů a pochopíme, že tohle jsou programy, které nám nesloužejí, tak je předáváme dál a předáváme je na děti. A jak? Něco se stane, dítě přijde nebo dostane dítě nějaký příkaz a řekne, ale já tohle dělat nechci, já to tak necítím, já to dělat nebudu. A teď prostě cítí určitý odpor z nějakého důvodu. A ten rodič mu vlastně řekne, že to takhle dělat musí, protože se to takhle dělat má. A to dítě potom funguje tím způsobem, že si řekne, aha, tak já jsem to nějak cítil, si třeba říká na podvědomí úrovni, ale není to pravda, jsem to cítil špatně, nebylo to správně. Jo? A tím, jak my žijeme podle očekávání té společnosti, tak se potom děje to, že ty děti se odpojují sami od sebe a vlastně žijou jenom na základě těch programů, nežijou to, jak to cítí, ale to, jak by to mělo být. No a tím dochází pak odpojování a co uděláme? Oni vyrostou a dál to předávají těm dětem. Ne, ty to necítíš správně, takhle to je správně. A k tomu potom dochází. No a pak přijdou do školství a tam už je to jasný, tam už jde málo kdy o to, že můžou vyjádřit nějaký názor, nebo nemůžu ani říct, že třeba takhle to není, nebo něco zpochybnit. Je to v podstatě málo a jsou vedený takový jako no, klasika poslušnosti a hlavně uctívání autorit a co je psáno, to je dáno. Teď jsme zrovna měli lekci na divergentní a konvergentní myšlení, tak oni jsou vlastně vedený, ty děti, k tomu, že když je nějaká myšlenka, tak nebo nějaká látka nebo nějaké téma, tak vlastně jsou vedený vždycky k jednomu jedinému správnému řešení. Jo, to je vlastně to konvergentní myšlení. Kdežto škola intuice a vůbec to, kam bychom se my měli ubírat, je do toho divergentního myšlení. Kdyby máme nějakou myšlenku, je potřeba nad tou myšlenkou přemýšlet, podívat se třeba na ní kriticky, kreativně, nebo nějakým způsobem vymýšlet nějaké originální řešení a tak dále. I když se podíváme třeba na matematiku, tak z matematického hlediska klasického 1 plus 1 je 2, ale už z takového vesmírného, když se to podíváme, tak 1 plus 1 můžou být 3. Jo, máma, táta, máma plus táta rovná se dítě a jsou 3, nejsou 2. Takže rozvíjet to naše myšlení i nějakým jiným způsobem, do takové jako otevřenosti, do té ochoty riskovat, mít jiný názor, ozvat se. A to si myslím, že jako právě chybí a proto se potom odpojují, protože jsou vedeni do toho jediného správného řešení, myšlení, vlastně bez jakýkoliv vlastní iniciativy. K těm způsobům myšlení jsem si vybavila film Divergence, kde vlastně, viděla jsi ho? Divergenci? Ne. Je to o tom, že svět je rozdělen do kast a vlastně jedna každá ta kasta má na starosti nějaké téma. Jsou, myslím, spravedliví a potom tam jsou nějaký jako bojovníci a tak.
A mezi nimi jsou divergentní, kteří mají v sobě víc těchto složek, nebo nejlépe všechny. No a oni se je snaží zeliminovat, aby prostě nepadnul ten systém. Moc nádherný, myslím, že jsou 3 díly a že tam potom vybojují svobodu pro celý společenství. Mm-hmm. No, to je ono, to je ono. A ono je to vlastně vyhovující celému systému, když nás vede právě k toho konvergentního myšlení, protože tě vlastně odpojí od těch názorů, od toho nic nekritizují, nic, prostě je to takhle, jak ti říkáme, že jo? Já myslím, že to už je jako zřejmě úplně všude. A to je prostě omezující, vede nás to do omezeného myšlení, no, do prostě takového balónku, ve kterém se pohybujeme a dál už nechceme vidět nic. No, v tom nás upevňují a všichni. Tak, ale myslím, že už se to začíná lámat, tak je to vidět. Určitě. Transformace jede ve velkém na plné pecky, takže věřím tomu, že to nikoho neminulo. Gabinko, chtěla bych se zeptat. Pokud někdo z nějakých důvodů časových nebo finančních nemá možnost se připojit na celoroční kurz, pořádáte i nějaké menší kurzy? Pořádali jsme teďko, myslím, že už byl poslední kurz před prázdninama a pak pravděpodobně zase na podzim asi budou nějaký kurzy. Měli jsme 2 denní pro rodiče s dětma a 2 denní pro dospělí. Takže máme takový menší. A kde všude působíte? Protože já teďka tady koukám na mapku a vy jste skoro vyjma asi jižních Čech všude po republice zastoupení. Jsme takhle všude, ano, jižní Čechy a západní Čechy, tam nějak, jak říkám, tím, že se to skládá celý intuitivně, my nehledáme v nějakých jako konkrétních městech, tak jak to přijde, tak to přijde. Přihlásí se a stane se u nás lektorem ten, který to tak jako vnímá a je to ta jeho cesta. A jsme skoro všude možně, tam u Brna, v Ostravě, Krnově, Nový Čín, Litomyšl, Žďár nad Sázavou, jo, no prostě všechny možné města tam. Praha na několika více místech, u Prahy, Míšek pod Brdy, no tak je toho Poděbrady, Odolená voda, tak až Trutnov, já jsem úplně Turnov a Trutnov. Takže no, tak jsme tak, ano, různě po republice. No a příští rok věřím tomu, že už otevřeme jižní Čechy, protože nám tam odtud píše docela hodně lidí. Jižní Čechy, západní Čechy a Olomouc se přidá, doufám, a ještě nějaký Brno další navíc. Tak. Kdo to ucítí, že to je jeho cesta, tak klidně může poslat přes naše webové stránky informaci o sobě a určitě se spojíme. Kam se diváci můžou obrátit? Jaké máš webové stránky nebo e-mail? Řekneš nám o tom něco víc, kde najdeme více informací? Je to úplně jednoduchý. Je to školaintuice.cz a tam už si prolistujete, tam všechno najdete. A můj e-mail můžete psát na gabina@školaintuice.cz. Takže je to úplně jednoduchý. Zapamatovatelný. Je něco, na co jsme zapomněli? Nebo na co já jsem respektive zapomněla se ti zeptat? Já bych sem klidně ještě takhle ukázala. My máme na našich webových stránkách, je to teda e-book, Život na 8%. I když to čím dál tím víc poznávám do hloubky, tak mám pocit, že to je mnohem méně než na 8%. To si fandíme, že tady žijeme na 8% kapacity. A můžete si to stáhnout jako e-book u nás zadarmo a počíst si v tom, jo? To by vás mohlo tak jakoby víc inspirovat o tom, co vlastně ve škole intuice, čemu se věnujeme. A počíst si to. No, my máme ještě, kromě prvních ročníků, pak máme ještě 2. a 3. ročníky, takže můžou rodiče s dětma potom postupovat ještě do dalších ročníků, kde už se pak už té tematice věnujeme trošku víc vážně, to znamená, víc si sdílíme, víc si trošku povídáme a věnujeme se hodně tvorbě té naší reality, protože největším jako darem naším, který máme, je možnost tvořit si naší realitu absolutně svobodně a akorát, že se ukazuje, že my, jak jsme hodně zaprogramovaný,
tak se nám ta realita úplně netvoří tak úplně svobodně. Když si myslíme, že jo, že si myslíme, že si můžeme vybrat mezi vanilkovou a čokoládovou zmrzlinou, ale to není úplně přesně ta svoboda. Až se začneme zbavovat našich programů, který nás ovládají na takový ty automatický úrovni, tak teprve začneme poznávat mnohem víc do hloubky, jak moc si vlastně tu naši realitu tvoříme. Ale můžeme si ji tvořit aspoň ze začátku, si ji začít věřit z toho vědomí, který máme, a tím budeme dostávat ty důkazy toho, že to opravdu funguje. A proto se v druhém ročníku hodně věnujeme právě tvorbě naší reality. A v tom, jak se můžeme zastavovat, co dělat pro to, aby jsme se začali těch programů zbavovat. A nejenom právě přes terapeuty, ale sami se sebou. Sami můžeme se sebou pracovat. Dneska myslím si, že už velmi efektivně a dobře a jde to. No a třetí ročník potom je už takovej víc spirituální, jaká je moje cesta, jak jsou moje silné, slabé stránky, co je prána, jak fungují energie. Děláme si zase různé hlubší meditace, proč tu jsem a tak dále. Takže už to jde do takového vyššího spiritu. Můžou postupovat, pokud je to s námi bude bavit všechny. Jak jsi mluvila o těch 8%, na který fungujeme, tak na to je zase nádherný film Lucy, jestli jsi viděla, o otevírání vědomí na to. Viděla jsem, akorát mi tam do toho nejde to, že ona jako přes příliš, že ona se vlastně stala jako kdyby bezcitnou, že byla schopná jako zabíjet, jo. A to ale takhle není, jo. Takže tam u těch tvůrců, kteří to dělali, tak tam tohle z toho bych neřekla, že k tomu úplně směřuje, protože když se ti to takhle otevře, tak ono se ti to otevře do toho, že ty sice nejseš, že ty jako máš zpracovaný jako kdyby emoce, to znamená, ono tě nevykinklá tě tamhle, když na tebe někdo začne řvát nebo něco, ty vlastně držíš opravdu tu rovnováhu, ten střed, ale není to o tom, že ty jsi jako bezcitnej a půjdeš zabíjet, takže tohle to mě tam do toho nešlo, protože já vidím, jak to pracuje s těma dětma, co to vlastně vytváří, když se otevírá to mimosmyslové vnímání a každý, kdo se do něj chce pustit, tak ať chceš nebo nechceš, tak vždycky tě to hodí jakoby do té spirituality. Jo? Takže i když to budu dělat, na to je jako krásný film, podivuhodný příběh Henryho Sugarta, jestli si taky neviděla, to je o tom, jak on otevírá vidění a on si přečte nějakou knihu o tom, jak to někdo dokázal vidět vlastně tím vnitřním zrakem. A protože chce vyhrávat jako hodně v kasínech, jako v kartách, takže si to chce naučit. A 3 roky intenzivně každý den trénuje, až si to opravdu vytrénuje, tu schopnost. Jde do toho kasína a vlastně zjistí, že ho to už vůbec neuspokuje vydělávat ty peníze, ale přijde mu nápad, že by to mohl využít pro to, aby mohl začít otvírat nemocnice. A tak začne... A tak začne vlastně chodit po těch kasínech a po celých státech lítá a vydělává peníze v kasínech a vlastně staví z toho ty nemocnice. A takže to je krásná ukázka toho, že když my se chceme pustit do něčeho, aby jsme se otevřeli to naše mimosmyslové vnímání, je to přímo spojené s tou spiritualitou. Na to je hezký film Muži, co zírají na kozy. To je taky hezký o tom, jak se snaží vlastně myšlenkou zmanipulovat kozu, aby umřela. Takže takhle. No. Gabinko, já ti moc krát děkuju za krásný, přínosný, na informace bohatý rozhovor. A ještě se na závěr zeptám. Máte volná místa od září, když by se někdo chtěl připojit k vám? Ano. Máme tam volná místa, my jsme to spustili teprve minulý týden. Mají tam možnost si zaplatit to i na 2 platby, protože se to platí na celý rok dopředu. A máme zatím místa úplně všude, protože opravdu to běží jenom týden, ale chodí nám hodně přihlášek, hodně. Tak určitě si myslím, že lektor, když se mu naplní kurz, tak bude třeba i otevřen, jestli má kapacitu ten daný, otevřít třeba ještě nějaký další v tom daném městě. Gaminko, já tobě i všem tvým lektorům chci poděkovat za to, co děláte. Děkujeme tobě za krásný, přínosný rozhovor plný informací. Děkujeme i tvému muži za skvělou podporu a budeme se těšit někdy třeba, až se nám zase cesty protkají příště.
Já děkuji všem divákům a děkuji, že jsem tady se s vámi mohla o tom pobavit a rozdělit o tento krásný projekt, který si myslím, že má velkou budoucnost pro všechny lidi a děti. Děkuji. Tak krásný den všem.